Dne 30. ledna 2015 od 8 hodin večer vystoupí v Klatovském kulturním domě Marek Ztracený, místní rodák. Ráda bych pozvala nejen všechny fanoušky a faninky tohoto zpěváka, ale i ostatní na koncert, na kterém samozřejmě zaznějí nejznámější jeho písničky, ale i písničky, které si Marek připravil pro Klatovy jako nové. Jedná se o charitativní projekt, to znamená, že veškerý výtěžek ze vstupného půjde na podporu Klokánku v Janovicích.